každý ráno, ať je dieta, nebo ať se nabírá, nebo ať je relax, jako teď, kdy vlastně nevíme, co bude, tak začínám určitě doplněním aminokyselin. Číslo 1 glutamin. Dávám se po ránu 5 až 10 gramů na zastavení katabolismu a na nastartování anabolických procesů v těle, který potřebuji, aby samozřejmě fungovaly hned od rána. Aminokyseliny BCA, taky proti katabolismu, taky v dávce 5 až 10 gramů. No a pak samozřejmě aminokyseliny celý spektrum v peptidové formě, aminofree. Těch dávám kolem 5 gramů, protože zároveň tímhle džusíčkem zapijím i tablety aminohydro. Skvělý je, že to hned po ránu osvěží, vlastně to je fajn hlavně v dietě, kdy máte furt na něco chutě, tak prostě ty příchutě, které jsou, tak vás trošku potěšejí, nakopnou. Dávám teď kombinaci citronu a pomeranče, ale těch příchutí je spousta a jsou fakt výborný, takže to ráno se tím hned pěkně posvěží a jede se dál. Těch tabletových aminokyselin si dám tak kolem 8 až 10 tablet podle toho, co vlastně jsem schopný tím zapít. No a když to celý zapiju, tak se pustíme do dělání snídaně prvního denního jídla. Tak snídaní si dávám zpravidla 6 až 7 rajec. Rozpálíme si pánev. Vajíčka snídám už roky, jinak se mě to nepřejedlo. Myslím si, že z výživového hlediska po ránu to je úplně to nejlepší, co si můžete dát. S nějakým žitným chlebem nebo s celozrnným pečivem. Dávám kapku oleje. Ještě rozetřu, aby se nám to nechytlo. Udělám si normální míchaný vajíčka, ale úplně si je nepřesuším, nechávám si je takový lehčí, líp se mě to jí a je to daleko líp chutná. Takže důležitý je celou dobu chuť míchat. Něco si dáme k tomu. Dávám si i přílohu k vajíčkům, buď to je nějaký celozrnný chleba nebo žitnej, nebo používám tady tyhle špaldové placky. V podstatě ta příloha k té snídaní, k těm vajíčkům se odvíjí od toho, v jaký fázi přípravy jsem. Když už pak je tvrdší dieta, tak třeba už to jim jenom samotný bez přílohy. Nedávám ráno sacharidy, ale teď, když je to mimo sezónu, tak s ním nějakých, já nevím, 150 gramů žitného chleba nebo 100 gramů těch špaldových placek. Tak dobrou chuť. Tak a po snídaní samozřejmě suplementace, nálož vitaminů, B52,
2 koenzym Q10 třicítky, C-čko tisícovku. Necháš to samý. A dávám 3x lecitin, který je na spoustu věcí, celkově na pročištění krve, cholesterol hlídá, srdce funkční, což všechno potřebujeme, takže lecitin ani nevysazuju nikdy se suplementace, stabilní. Samozřejmě pak ještě přes den suplementuju, ale to se všechno uvidí, až na to přijde řada. Takže tohle je po snídani. Tak asi 2 hodinky po snídani to chce vždycky sváču. Musí tam být bílkovina, někdy to je jenom samotný protein, ale když není úplná dieta, tak používám i tvaroh. Takže 250 gramů tvarohu. Trošku ještě zjemným indickým jogurtem, aby to bylo trochu jemnější. A přidám odměrku proteinu, jakýhokoliv v podstatě 80kovýho proteinu, aby tam bylo víc bílkovin. Trošku přidám vody, aby se to líp rozmíchalo. Tím se to i krásně uchutí, dosladí a pak už jenom přidám podle chuti ovoce, většinou si dávám jahody, banán. Asi 200 gramů jahod. A ještě nějakých 30 gramů lískových prémiových ořechů od Tomáše Bureše, Big Boy. No a svačinka, jak víno, je to i takový dezertík. Bude to stačit. Tak, dali jsme sváču, tvarůžek a ovocíčko a ořechy a teď si připravíme jídlo na odpoledne. Dáme si kocour. Otázka je, kterýho? Děláme anketu. Ne, kocoura si nedáme. Dáme si suprový libový zadní hovězí od pana Plota, mýho osobního řezníka. Už ani maso jinde neberu, protože tam u něj mám jistotu, že vždycky dostanu čerstvý masíčko. Takže u něj beru svíčkovou, beru u něj kuřecí. A když beru hovězí, jiný než svíčkovou, tak aby bylo skvěle připravený, tak vždycky používám pečení v hrnci na pomalý pečení. Takže koupím tak 1,5 až 2 kg hovězího, malinkovou odrbu od takových ještě zbytků, co nepotřebuju, a na to jsou tady ty kocouři. No a nakrájím to na takový asi tak centimetr až centimetr a půl plátky. Aby se to líp proteklo. Úplně takhle jednoduše. A krásný maso. A ty plátky jenom zatáhnu z obou stran na pánvi. Tak
půl minutky, minutku z každé strany a už to pak dám do toho pomalého hrnce. Dám trošku oleje, jenom tak zlehka a usmažím. Toho masa je pak třeba tak 2 kila, takže peče se to nějakých 5 hodin, takže to k obědu to nebude, k obědu si dám něco jiného, ale na odpolední sváču už z toho pomalého hrnce můžu dát. Odsuneme. Používám stejkový koření. Jirinku to necháme z té jedné strany. Jsou toho nějaký 2 kila, takže já se z toho v podstatě třeba 6krát najím. Že většinou dávám na tu porci 300 až 350 gramů hovězího masa a v lednici mě to vydrží udělaný i díl než týden, takže je to takový hodně efektivní. Navíc to je chutově velice dobrý a to maso je z toho pomalýho hrnce hodně jemný. Takže se to i dobře jí. Teď ještě chviličku počkám, jak se to zatáhne z té druhé strany a pak už to narovnám jenom do toho pomalého lence. Udělám to samý s tou druhou várkou a nakonec ještě trošku udělám do tepla zeleninu, aby tam nešla zmražená na to maso. Nasype se to na to a už se to bude dělat. Ale to všechno ještě uvidím. Tak. A tam ty stejčky narovnám. Zapnu hrnec. A tohle stačí bohatě 4 až 5 hodin, že jsem to nakrájel na ty menší trusky. A teď už se to v podstatě dělá, ale dodělám tam ještě to druhý maso. Tak, máme hotovou druhou pánev. Takže to narovnáme na tu první maso. Kila masa jsou v hrnci a na pánev rovnou hodím zeleninu, tak plus minus. Tu taky mírně rozsolíme. Trošku pepře. Tu zeleninu na to maso dávám proto, aby udržela to maso vlastně pěkně vláčný a nevysušovalo se. Ono to maso to hezky přikryje a vlastně už to pak vůbec nemusím hlídat a nechám to prostě těch 5 hodin jenom krásně dodělat. Zeleninka rozstála. Hrnečku vař. Tak k obědu vždycky z pravidla je to flák masa a k tomu příloha, rýže nebo brambory. Dneska pravá hovězí svíčková, bifteky. Hodně rozpálím pánev.
vyberu si dva betelní kousky. Z každé strany tak 2 až 3 minuty. Opíknem, přihřejem rejži a oběd bude hotový. Tak, maso je hotový. Rejže si dávám tak 120 až 150 gramů za syrova. No a k tomu 300 libového hovězího. Podle mě ideální oběd. Tohle se dá jíst pořád okolo. Tak a jsme u jídla číslo 4. Odpolední sváča, vlastně předtréninkové jídlo. A využijem to, co jsme dělali dopoledne, kdy jsme dávali do pomalého hrnce hovězí maso, který už je hotový. Takže si naložíme rýži. Je to podobné jídlo jako oběd. Protože rýže a maso, to je v podstatě základ a na tom se dá jet celá příprava. Takže často ta svačina je stejná jako oběd. No a masa tady máme Habakuk. Takže si dáme zhruba tak 1,5 toho velkého kousku, což je nějakých 300 gramů hovězího masa a trošku to oživíme tou zeleninkou. No a tohle je svačinka, kterou tam pošlem a za 2 hodinky můžeme na trénink. Tak večeře po tréninku je vždycky většinou losos, nějakých 400 gramů a brambory pečený se zeleninou v troubě. Nakrájím si půlku takový menší dýně Hokkaido. Takovýhle jednoduchý plátky. Cibuli na čtvrtky. Půlku červený řepy. A brambory na čtvrtky. Většinou ta večerní porce je nějakých 400 gramů až půl kila brambor. Potom teď v podstatě je taková přechodová fáze, kdy není ani dieta, ani objem, takže těch brambor si můžu dát, co mám chuť, ale jinak pak v dietě se samozřejmě to odvíjí od toho množství sacharidů, který na ten den jsou. Jednoduše na plíšek. Trošku se to zakápne olejem. Ten se samozřejmě v dietě taky snižuje, ale teď to nevadí. A šoupne se to na nějakých 180-200 stupňů do trouby a v druhém kole se udělá akorát rybíčka. Tak zeleninka se nám dělá a my si uděláme lososa k tomu. Takže na pánev dám trošku vody a lososa pokládám kůži na vodu. Stejkový koření, úplně na všechno. I ten losos je s tím skvělej. No a teď počkám, až ta voda začne trochu vařit. Tím vlastně dojde k oddělení té kůže, kterou pak stáhneme, ale to uvidíme v dalším záběru.
Mezi tím se nám udělala zelenina, tak tu si vytáhneme. Tak a teď uděláme s tím lososem to, co jsem říkal, takže to otočím. Ta voda se vlastně postupně vyvaří všechna, ten losos už se dodělá jenom na tom vlastním tuku. Kůži dám takhle jednoduše dolů. Tak, odhodím. Ještě ten menší kousek. Ten je pro mě a ten je pro zbytek rodiny. Vy jste si nemysleli, že to je všechno pro mě. Tak a teď, když to je v této fázi, tak vezmu obracečku a toho lososa takhle rozdělím na menší dílky, aby se nám to líp, aby se to všechno líp udělalo a prosmažilo. Jsem to jenom rozprostřel a teď už jenom se s tím bude otáčet a losos se dodělá a budeme servírovat. Tak, rybka nám dojíždí. Takhle se to krásně, když se ta voda vyvaří, tak se ten losos už dodělá vlastně. Zůstane krásně šťavnatý. Tak, teď už to bude hotový. Tak nyní mám dát zeleninu. Brambory. Když je pak dieta, tak ještě toho lososa dávám na papírový rukerky, aby se to dosušilo od toho zbylýho tuku, ale teď to není vůbec potřeba. Tady to tam dávám taková tvrdá. Takže 400 gramů losos, 400 gramů brambor, a pečená zelenina. Skvělá večeře, skvělý závěr dne. Tak, máme tady poslední závěr dne. A poslední porci, kterou je vždycky protein. Dávám na noc kasej, takže micelární kasej, dvě odměrky. Je to dlouhá bílkovina, takže mě to vlastně pokryje regeneraci až do rána. A dávám na noc ještě 3 kapsle magnézia. Kdyby vás zajímalo, co jsou ty zvuky, tak to si náš pes říká o vodu. No, takže jste viděli můj celý den, jakým. Je to teď, jak říkáme, je to fáze, kdy vlastně není ani dieta, ani objem. Je to taková udržovací fáze, ale věřím, že už brzo skočíme do nějakého objemu, do nějaké přípravy a pak určitě přineseme nějaký další videa a další tipy.
Takže se mějte zdravým a snad vás to bavilo.